vítáme mezi námi samozřejmě i naše staré osedlíky. Programem, který jsme si pro vás připravili, vás bude provázet pán Václav Švanda a slečna Januška Putnarová, která je vnučkou pana Josefa Drávnička z Kobyl, který vás sjezdem provázel spolu se mnou v roce 2002 a který už bohužel není mezi námi. Vážení spoluobčané, rodáci, milí přátelé, dovolte mi, abych vás jménem svým, jménem celé Pusté Rybné, co nejsrdečněji všechny přivítala na dnešním 7. sjezdu rodáků a přátel Pusté Rybné. Je to moc zase jít pod koní, už to do kilový klas, tak pak se chytá za odlazek. Moucha pojistí, nějaký celek je hned u ní, a kde pavou knítky, skáka celek se aspoň kouká. A kde pavou knítky, skáka celek se aspoň kouká. Prosím, prosím, ruce veje, kam koníčky pojedeme, pojedeme na ruka, až kukačka zakuka. Vážené dámy, vážení pánové, milí rodáci, milé rodačky a roděťata, jsme velice poctěni, že jsme i my byli pozváni vrchními orgány obce Pustá Rybná na dnešní sjezd rodáků 2007. Přinášíme vám nejaktuálnější poznatky moderní vědy o založení Pusté Rybné. Než ale přistoupíme k samotné přednášce, dovolte, abych vám představil svého kolegu, doktora, inženýra Tadeáše Okurku, doktora věd, odborníka v oblasti parapsychosociální paleoantropologie. Děkuji. Dovolte, abych i já představil svého dlouholetého partnera, přítele a spolupracovníka, kolegu Ctibora Lahodného, který doufejme v úterý konečně získá svůj první akademický titul. Jeho schopnosti a bohaté zkušenosti na poli alternativní detoxikologie jsou nezměrné. Zároveň bych vás chtěl požádat o jistou míru skojivosti, neboť se jedná o Ctiborovu první přednášku na tak významné akci a některé vědecké termíny mu tak mohou dělat problémy. Tedy Ctibor Lahodný. Děkuji. Kolego, ujmi se tady slova. Děkuji. Náš výzkum započal čirou náhodou před 4 lety, kdy naši rodnou výzku postihla silná bouře. Vodní masa, která se následně korytem Bučál prohnala, napáchala nejen škody, ale též nám poodhalila doposud neznámou a tajuplnou část rybenských dějin. V blízkosti bývalé sklářské hutě se urval břeh. Kolego, urval. Urval, to není zrovna vědecký termín. Opravte se, prosím. V blízkosti bývalé sklářské hutě tedy došlo vlivem nadměrné vlhkosti půdního substrátu a gravitace k migraci břehu do nižší mořské výšky. A na světě se objevil otisk lidské nohy. Tato skutečnost by nebyla nikterak zvláštní, kdyby dotyčná končetina neměla 6 prstů. Ano, 6 prstů, přátelé. Prosím slečnu asistentku, aby nám přinesla sádrový odlitek této stopy, aby se mohli přesvědčit na vlastní oči. Ano, musím dopředu. A počítejte se mnou, tedy 1, 2, 3, 4, 5. A to je, prosím, 6. prst. Děkuji. Dalším pečlivým prozkoumáním této lokality byla objevena celá série otisků chodidel nejen našeho šestiprstého ťapala, ale i dalších osob. Nález šestiprsté nohy nás nadchl natolik, že jsme se pustili do rozsáhlého výzkumu. V první řadě jsme se rozhodli učit stáří otisků. Metody založené na rozpadu radioaktivního uhlíku izotopu C14 selhaly. Také geologicko-chronologické postupy nám řekly prd. Kolego. Neřekly nám nic. Proto jsme ve spolupráci s NASA a Manhol, což je mongolská agentura náhodných vesmírných letů, vyvinuli zcela nový přístroj sloužící k určování stáří různých objektů. Náš časoměr UK3000, univerzální krokoměr, snímá takzvané TPUR vlny. Což jsou telepaticko-potní ultrarůžové vlny, které vydává každý předmět vzniklý lidskou činností. Tento přístroj je však nejen velice křehký, ale i velice, ale opravdu velice drahý.
Z toho důvodu jen výjimečně opouští zdi mandlů v lampáteru. Po dlouhém přemlouvání se nám ale podařilo naše americké a mongolské kolegy z NASA a Manvlu přesvědčit, aby nám tento přístroj půjčili a vy ho tak dnes můžete konečně spatřit na vlastní oči. Žádám tedy pány z NASA, aby nám přinesli na pódium přístroj UK-3000. Musím protlesk, to se opravdu jako nezažije. Myslím, zapojte nám přístroj. Hello, boys. Náš časoměr. Páři nejtvrdšího charakteru jsou nesporné. Na jedné ze zdí, přesně řečeno na severozápadní stěně, 30 cm nad zemí, zanechal pech značkový vzkaz. Požádal Benfi naši asistentku, aby nám přivalila dobový kámen. Máknu kamínky. Dělej. Chceš přidat? Chceš? No. Tady. A teď jsem si uvědomil, že jelikož vlastně na tom kamenu by to nebylo vidět, že jsme to překreslili na papír, takže prosím tě, drž. Tak tedy, co tam Pech zanechal? Na obrázku tedy můžeme vidět ženu. Stáří jsme odhalili na 25 let. Na obrázku je také vidět srdce, z čehož vyplývá, že do něj byl Pech zamilován. Dále potom klíče v ruce ukazují, že to byla dcera pachaře. Jelikož byla krásná, jsme zjistili podle toho, že má blonděté vlasy a modré oči. Míry 90, 60, 90. Jmenovala se Rybana. To se zjistilo podle toho, že když se tam jako vždycky na ty psali, dělali zvířátka. No to jméno, ano, to jméno. Co vám? Podle těch zvířátek. Promiň, kolegy. Si budem chtěl říct, že jméno dotyčné osoby se vždy kreslo nad hlavu. Pod hlavu. Pod hlavu. Tak, děkuji. Dobrý. Ješ. Po dalším bádání na stěnách místních skál jsme na perničkách nalezli podobnou symboliku. Z místně jsme dověděli, že Pechovi se podařilo rybanu svést a že mu pomohla k útěku. Podle naší teorie došel Pech se svojí rybanou až do těchto míst a zde se historie opakovalo. I množili se. Já se o to kohučal, šel na věk křesťál, na místě, kde dnes sídlí nejvyšší orgán obce. Tak vznikla osada Pechova Rybana. Ano. Z důvodu uprav pravopisu ve 13. století na základě ediktu Přemysla Otakara II., kdy nesmělo být v jednom názvu osady použito více stejný samohlásek, tak vznikla, ano, pěkně, Pechova Rybna, ze které se tedy později stala Rybná Moravská a působení různých militarizovaných skupin, které neměly pro osídlení těchto lokalit pochopení, se tedy vznikla Rybná Pustá. Schválíme si tedy... Zrekapitulujeme si, co jsme se o počátcích Rybné zjistili a rozvěděli. Rybná tedy byla založena již v 6. století našeho letopočtu. To pravcem Pechem. Což byl bratr Čecha Alecha. Čech jej za opakovaný svod svých žen uvězil v praslovanské věznici s kamenělý zámek. Odkud mu však pomohla jeho budoucí žena Rybana, podle které nese naše osada bez dnes jméno. Dámy a pánové, tímto bychom rádi ukončili naši přednášku. Máte nějaké dotazy? Samozřejmě jako vždycky, nikdo se na nic neptá. Tak děkujeme tady. Zase nikdo. Děkujeme, nashledanou. Oh, no.
A všem vám přejeme v životě hodně štěstí a samé dobré vzpomínky na vaši pustou rybnou. Nech se tu zase všichni setkáme za 5 let. Na shledanou.